Posloucháte Praštíme do toho, já tady mám mé dva hosty, Danu Appletovou a Lucii Točekovou z PESOS. Dani, pověs nám, protože jsme nás právě zapnuli, PESOS, co to je, kdo to je, co děláte? Tak, PESOS je obecně prospěšná společnost a zabýváme se pomoci opuštěným a týraným zvířatům. To znamená, že pomáháme útulkům, kočičím, psím i záchranným stanicím a scháníme materiální a finanční pomoc, kterou jim potom předáváme. Tak a my jsme se bavili o tom, že pořádáte různé akce a ty jsi mi říkala, že pořádáte i na jaře nějakou akci Czech PES. Určitě, to říkám správně. Přesně, říkáš to správně. Jedná se o sportovní psí hry, které teďkon plánujeme na jaro, na červen 2015. Budeme je pořádat s Dogpointem, což je útulek, a budeme tam mít jakoby různý sportovní disciplíny pro pejsky, pro páničky, bude to v týmech, takže si myslím, že to je něco, co jste tady moc nevidí, takže určitě všechny zveme. Najděte si to na Facebooku nebo na našich stránkách www.checkpes.cz. Takže kdokoliv, kdo má pejska, tak se může přihlásit, nebo jsou tam nějaké speciální podmínky na to? Určitě žádný nejsou, je to vlastně jediná podmínka, že musí být tým, to znamená dva lidi a dva psy. Mm-hmm. Takže pokud máte kolem sebe nějakýho kamaráda, pánička, co má taky psa, tak si to napište do kalendáře předběžně jaro 2015 Czech PES.